Ahoj děti, na straně na 4 pokračujeme ve třetím cvičení. Je zde křížovka. A já si myslím, že když si přečtete zadání, že tu křížovku vyřešíte samostatně. Prosím, přečtěte si zadání, přerušte video, vyřešte a potom se vraťte, porovnáme řešení. Tak děkuji. Jaké bylo zadání? Říkej a napiš. Takže co je zde za obrázek? Je to obrázek síta. Doplníme slovo síto. Tak po písmenkách. S. Měkké dlouhé i tady je. sít O. Dále zde máme. Tele. Takže napíšeme tele, t, e. Tady byla nápověda, l, e. Tele. Část nohy, nápověda je na p, pata, p, a t, a. A tady. Laso, nápověda byla tady, L, A, S, O. No a v modrém sloupečku je řešení křížovky teta. Takže síto, telepata pata, laso a řešením je teta. Výborně! Máme to všichni stejně, řešili jsme správně, Teta, že by i v dalším cvičení bylo něco o Tetě? Schválně, podívejte se.